Právě jsem se odstřelil na Spielbergu. Budu točit Strident 3. Budu točit Strident 3, stejně jako jsem natočil Strident 2. Ríša, Jako hlavní postava. alias Next Free, bude v hlavní roli, protože já točím Strident 3. Za chvíli bude skákat. A já jsem kameraman, chápete Za chvíli to? bude skákat tady tu výšku. Tak se na to dívejte. Tak kolik? 8 metrů? Je to moc výška. To je tak 10 metrů. Takže bacha kluci, jo. To jsou moje krásné boty. Hele, hezčí. Ty, co jsem koupil v Mamutu. A to moje tepláky, ryboky. Za tágo. Za chvíli to bude skákat. A je tu Ríša, připravuj se na svůj životní skok. Připravuje se na svůj životní skok. Mega výšky, ale já za Kolik chvíli... to je? 10 metrů? Ne, Víš? to pak změříme. Že? Tak co, Ríšo, budeš hlavní roli Strident 3. Chci skákat. Teda, tak. Já musím dál. Ne, já musím dál, abych to nahrál. Líp. Ale když jedním drž nohu, jo? Cože? Drž mi když tak nohu. Drž ho, budu natáčet. Jak se to dělá tamto? Jo. Anděličku, můj strážničku, opatruj mou dušičku. To sám to. Počkej, tak? Tak? Tak. Mami, opatruj. Otče náš, něco na nebesích. Přijď království tvé do nebe. Rekordní výška. Anděličku, Můj strážničku, opatruj Ríšovu dušičku ve dne i v noci v dobrém i ve zlém. Amen. A hlavně při té výšce. Při té hlavě. Ano. Amen del. Hijo del Padre del Spiritu Santo. Amen. Prostě na to. Ríša se připravuje. Těm. Pozor! Ne, pusť mě, neboj, ale pusť mě, já o tom musím nahrát, vole. Ty píčo. Tak co, Ríšo, nahrajem nakonec tu Strident 3. Jo, ještě chvilinku. Poslední minuta. Tady je Richard. Okerik moja. Já opět tak velký nedikta, tak budu já. Nevěříš mi, tak budu. A já? A on? No, toč. Točím. To ještě žádný pár se to tak nedal. Amen. Za mamu, za Lišku, za všechny děcka, co znám, za kamarády A mě? a hlavně za Lesem 3. Jo. A ještě jednou hoši natáče, tady režisér, tady pomocník a už to jede hoši. Brácha. Kamera, střih, jedem. 3, 2, 1. Ty viděl! Oh! Ano, natočili jsme Strident 3! Ano! Ano! Co je? Co je? Ty viděl, to chtělo hodně bolelo. To na hlavu. Au. Ty pičo. Pokus 2, vole. Ty pičo. Dobrý, vole. Ty pičo. Já jsem to viděl, vole. To bylo hrozný. Proč na... Jo, díky. Máme další. Jo, to ruku. Jdeš nahoru?